Nazdar lidi. Ahoj, my máme šest balíčků. Máme 6 balíčků, no, zase budeme odbírat. No, svěř to odborné péči. To vezmeme ze zhora nebo dola? Si vyber. Tak, třeba tak. Kdo by to? Tam to moc nevěřil. Je to přece, no, Kolik to? co dobrýho by nám mohlo přijít, no? Vedeš to? Kdo měl vyrát? Nevím. Jak nevíš? Špatná odpověď. Zatím nic. Konverit, no dobře, no. Tak co bychom tak brali? Joystick True Heart. Druhý Wolf Ramšíl. Ale je to oranžová. Tak sice ten minulý byl zlatý. Ale jako opravdu dvakrát byl Ram Shield. Ta hra nás chce naštvat. Chce, abychom přestali hrát. A zaplevilovat pňutko. Jak naštvání. Dvě poslední legendáky byly duplikát, a to ne, že bychom měli jako legendární tolik, aby jsme už měli na to nárok. Tři duplikáty už. To je strašný. Jsem se rozhodla, že máme oranžovou, ale na prd. Na prd. Další nic? To je zlý. Extrémně. Přestane to hrát. Teď se raduje, ale kam to zkazí. Tak nic, nic. No, ale dvě modrý. Knife juggler. No, kdo neumí odvírat? Odvírat furt stejný, musí odvírat jiný. Ty, já něco koupím a odevřu si to. No tak si jen tak kou. A to je tohle hrozný. No to je ještě horší, dostanem třetího, ne? Koupím si... klasický. Asi koupím každý, protože mě štvou. Mě štvou, tak si koupím. Vědí na mě. No, takže máme bonusový tři balíky. Tam odvídej. Od schodu. Nic, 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 nic a nic. No, jde ti to, ne? Stejně jako mě. No, to je napadlo. A někdo pěl na podstatě na zemi. Nic, nic, nic a nic. Jo, dobře utracený přes topky. Kano, no takže nic. Pak se podíváme, kolik máme nových. A poslední balík. Modrá a nic. A nic. A nic. Jo, dobře si nakoupil, dobře. 100% minimum. Já jsem měla aspoň tu legendárku. Tak, to by mě zajímalo. To je z 9 balíků, 45 karet. No. Toho máme, tohle, to nemůže počítat, to je standardní odemčená. To se nám odemkne v aréně. Takže tady máme jednu, kterou jsme nepotřebovali, protože dohromady už jsme měli dvě. Takže to se nedá počítat. Tady máme jednu Nightlevera, dobře. Pyromancera jsme nepotřebovali, měli jsme jedno zlatýho. Wolfa jsme nepotřebovali, protože jsme měli jedno zlatýho. No. Jako myslím toho druhého jsme tady nepotřebovali, nejsme nepotřebovali to první. Takže máme Nightlevera.
Za 900. Za 900, no. Ten byl drahej, ne? A něco bylo za reně, takže to bylo levnější, ne? Pokud si ta rána teda na sebe vydělala. No jo. No nic. Tak dneska se to nepovedlo. Jo. To je horší, než jsme o tom, že nemá na stolu. No to stejný, je to stejný. Když jsme horší... Počkej, koukne se, kolik máme legendárních různých setech, jo. Teď se můžete s náma plavit. Takže, teď máme... Vezmeme klasický, takže máme jednu, dvakrát Mana Storm a Baron Vin. Goblini, Volgonix, to je dobrý. Plus dva. Dva doktoři. A konečně velký turnaj. Tohle nehraje vůbec nikdo. To taky nehraje nikdo. Tady máme dvakrát Bolfa, či jo? No. Dobrá. Z turnaje máme docela hodně na počet. Na počet, minimálně. Na počet, na užitečnost, jako bohužel, no. Ani na rozmanitost. No, no. Což, no. Tak jsme si postěžovali. Je to smutný. Uvidíme se zase v dalším díle. Tak se mějte. Čau. Čau.